Při čtení knížek nebo koukání na filmy o Harrym Potterovi určitě řadu z nás napadla spousta teorií o řadě různých věcí, jako například jestli Brumbál vytvořil Vitál nebo jaké postavy spolu zůstaly po konci druhé kouzelnické války. My se dneska podíváme na ty nejpopulárnější, které J.K. Rowlingová zamítla. Pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Bilhat ze Zoo Nagini. Všichni si pamatujeme moment, kdy Harry navštívil na narozeniny svého bratránka londýnskou zoo. Jednalo se o jednu z mála příležitostí, kdy se tento malý kouzelník podíval pryč z malého vysánku a jak víme, tak výlet pro Harryho nedopadl úplně dobře. Stejně jako u ostatních mladých kouzelníků se u něj projevily jeho kouzelnické schopnosti a tak Harry nechtěně nechal zmizet sklo u terária s hadem. Právě tento tvor se stal předmětem řady diskuzí, které se objevily spolu s příchodem fantastických zvířat do kin. Řada fanoušků si myslela, že had ze zoo z Harryho Pottera a kamene mudrců je doopravdy Nagini, která byla Maledictus a později se stala pravou rukou Lorda Voldemorta. Tato teorie ale nebyla ani zdaleka neprůstřelná, protože řada Potterheadů upozornila na to, že had ze zoo je samec a jedná se o hrozníše královského. Tato čeleď hadů nemá jedové zuby a to také boří teorii o Nagini. Spousta fanoušků se jí ale pořád držela a tak jí musela nakonec J.K. Rowlingová vyvrátit na svém Twitteru. Díky. Rádo se stalo. Je Severus Snape upír? To, že bývalý bradavický učitel lektvarů Severus Snape působí poměrně děsivě, by vám kromě řady fanoušků Harryho Pottera potvrdili i snad všichni studenti, kteří nepatří do Zmiozelu. Někteří Potterheadi si dokonce i mysleli, že Severus je, alespoň částečně, upír. Když se nad tím zamyslíme, tak tato teorie i dává docela smysl. Kabinet Severuse Snape je v bradavickém podzemí, kde není žádné přirozené světlo. Severus je poměrně bledý a v knížkách jeho hábit přirovnáván k netopírům. Dalším důkazem by mohlo být to, že Snape zadal studentům esej, ve které museli být i způsoby, jak zabít vlkodlaka, což by bylo důkazem nedobrých vztahů mezi těmito dvěma stvořeními. I u této teorie vás ale budu muset zklamat, protože Severus Snape necucel krvavá lízátka z medového ráje, ale byl to jen kouzelník. V mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani žádná přihlouplá zaříkadla. Byl Fox Brumbálův ideál? Tato teorie je jedna z těch, které vyvolaly mezi fanoušky Harryho Pottera nejvíce reakcí, a to na stranách jejich zastánců i protivníků. Brumbál měl knihu o tvorbě Vitálu v ředitelně a jeho schopnosti by mu vytvořit tento magický předmět také určitě umožnili. Proč by měl být jeho Vitálem ale právě Fox? Na první pohled je zde podobnost mezi dvojicí Albus a Fox a Voldemort a Nagini. Je tak možné, že si Brumbál také zvolil stvoření, ke kterému měl blízko. Vitál by pak i vysvětloval, proč se Fox vždycky objevil v ten správný čas na místě činu. Koho ale Albus zabil, aby rozpoltil svou duši? Nejedná se o nikoho jiného, než o jeho sestru Arianu. Nevíme sice, kdo vysal kouzlo, které ji zasáhlo, ale i Brumbálův žal a obvinování sebe sama by pravděpodobně stačilo na to, aby se jeho duše rozpoltila. Když už se tato událost stala, tak Brumbálovin stačilo uschovat část své duše. Tento čin ale patří k těm nejstrašnějším, které může kouzelník vykonat a vede k osudu, který by si téměř nikdo nezvolil. Tento osud nevybrala pro nejmocnějšího kouzelníka všech dob ani J.K. Rowlingová, která tuto teorii na svém Twitteru zamítla s tím, že představa toho, že někdo této teorii věří, ji znepokojuje. Chopte se ho! Jsou Harry a jeho přátelé vlkodlaci? Existuje spousta propracovaných a uvěřitelných teorií, ale sem tam narazíme i na nějaké, jako je tato. Pár Potterheadů si totiž myslelo, že Harry, Ron, Hermiona a další jsou potají vlkodlaci, nebo že jiní jejich kamarádi jsou upíři a další stvoření. Myšlenka, že se po bradavických pozemcích a v zapovězeném lese v noci prohání partička studentů, která skrývá svou pravou identitu, sice může znít zajímavě, ale musím zklamat všechny její příznivce, protože tomu tak ve skutečnosti není. J.K. Rowlingová totiž potvrdila, že žádná z postav, u které to nebylo přímo řečeno, neskrývá tajemství v podobě genů mořské pany nebo jiných stvoření. Můžeme si tak být jistí, že Fleur je částečně víla nebo že Remus je vlkodlak, ale většina postav jsou jen kouzelníci. Buď hodnej, hodnej pejšek. Proč byli Dursleyovi zlí na Harryho? Harryho dětství nebylo šťastné a to zásluhou lidí, u kterých vyrůstal. Dursleyovi sice nechali Harryho pod svou střechou, ale chovali se k němu příšerně. Část fanoušků tak přišla s teorií, že toto chování nebylo způsobené tím, jaký strýček Vernon, teta Petunie a bratranec Dudley byli, ale tím, že v sobě Harry měl Vitál. Vliv Vitálu na chování člověka jsme si mohli několikrát ověřit během výpravy Tria za nimi, protože kvůli vlivu Vitálu Ron Harryho a Hermionu opustil a nošení medailonku Salazara z Miozela po delší dobu mělo negativní vliv na chování kouzelníka. Teorie má ale nesrovnalost, která nejde přehlédnout. Harry v sobě sice měl část Lorda Voldemorta, ale nikdy nebyl jeho pravým Vitálem, protože ten musí být vytvořen záměrně. Harryho přítomnost tak nijak neovlivňovala Dursleyovi.
Petunie neměla Harryho ráda, protože záviděla Lily její schopnosti a Vernon zase neměl rád Jamese Pottera. Pokud jste tedy doufali, že jsou Dursleyovi doopravdy hodní, tak vás zklamu. Jejich chování jen reflektovalo jejich skutečnou povahu. Co to bylo? Já nevím, vážně nevím. To sklo tam bylo a najednou bylo pryč. Bylo to nějaké kouzlo. Jsou James a Sirius příbuzní? To, že si Harryho táta a Kmotr byli blízcí, víme z knížek a filmů všichni. Část fanoušků ale navrhla, že tito dva kouzelníci mohli být příbuzní. Napovídalo by nám to i pár věcí. Sirius strávil u Potterů velkou část svého mládí a když utekl od své rodiny, tak se ho dokonce Potterovi i ujali a byl u nich jako jejich vlastní syn. Kromě toho se také stal Harryho Kmotrem a to všechno by mohlo napovídat, že Sirius nebyl jen Jamesův kamarád, ale jeho vzdálený nebo dokonce blízký příbuzný. To ale vyvrátila Rowlingová ve svém článku, kde objasnila rodokmen Potterových, podle kterého je nám jasné, že Sirius s Jamesem nijak příbuzní nebyli. To ale nemění nic na tom, že se Sirius choval k Harrymu jako jeho opravdový strýc. Nevím, jestli o tom víš, Harry, když ses narodil. Rodiče chtěli, abych ti šel za Kmotra. Já vím. Byl Draco doopravdy dobrý? Draco Malfoy patří těm nejoblíbenějším postavám, a to především u faninek. Řadě z nich se i líbí a tak se často snaží ospravedlnit špatné věci, které Draco dělal. Mezi Potterheady se tak rozšířila teorie, že Draco byl doopravdy dobrý. To ale vyvrátila J.K. Rowlingová, které se nezamlouvalo, kolika Potterheadkám se tato postava líbila. Okomentovala to tím, že Draco opravdu neskrýval srdce ze zlata pod posměšky a předsudky, které měl. Dodala i, že Drakovi a Harrymu nebylo nikdy souzeno, aby se stali nejlepšími kamarády. Získali Hermione rodiče zpět svou paměť? Hermiona je jedna z nejchytřejších čarodějek a to nám i dokázala, když se chystala na výpravu za Vitály. Svým rodičům vymazala paměť, aby se smrti jedům nepodařilo zjistit, že jsou s ní nějak spojeni. V kombinaci s tím, že je poslala do Austrálie, se tak jednalo o úspěch a smrti jedni se o rodičích nedozvěděli. V hlavách řady Potterheadů ale toto znamenalo, že Hermiona tak ztratila spojení se svými rodiči, kterým už se nikdy nevrátila paměť a nezjistili, že vůbec mají dceru. To ale zamítla J.K. Rowlingová už před téměř 15 lety. Potvrdila, že Hermiona hned po válce své rodiče našla, vrátila jim vzpomínky a dostala se s nimi zpět domů. Autorka také specifikovala, že kouzlo úplně nevymazalo paměť Hermiony rodičům, ale způsobilo, že uvěřili, že jsou jiní lidé. Jelenka Láskorádová ve skutečnosti Malfoyová? Narazili jsme na další teorii, která se netěšila takové popularitě jako ty ostatní. Verzí této teorie je hned několik, ale všechny se shodují na jednom. Lenka Láskorádová patří do rodiny Malfoyů. V některých verzích byla přímo dvojče Draka Malfoya a v některých jen jeho příbuzná, ale všechny tyto verze jsou podle J.K. Rowlingové špatné. Stejně tak nejsou skutečné ani teorie, ve kterých byly Albus Brumbal a Minerva McGonagallová sourozenci nebo jiné varianty tajných sourozeneckých dvojic. To je střelenka Lásko... Lenka Láskorádová. Ještě než se podíváme na poslední teorii, která je nejsmutnější ze všech, můžete napsat do komentáře slovo teorie, pokud chcete pokračování, kde se podíváme na další příběhy fanoušků, které J.K. Rowlingová zamítla. Nezapomeňte i na odběr, aby vám pokračování ani žádné další video neuniklo. Vymyslel si Harry celý kouzelnický svět? Na závěr si řekneme ostat nejsmutnější teorii, kterou fanoušci vymysleli. Podle té si Harry celý kouzelnický svět vymyslel. Harryho rodiče opravdu zemřeli při autonehodě a tak se jejich syn ocitl u Dursleyových. Ti si ho nechali, ale chovali se k němu stejně, jako jsme viděli v knížkách. Harry tak prožil příšerné dětství a kvůli tomu si začal budovat svůj vlastní svět. Svět, do kterého utíkal, když nezvládal ten skutečný, ve kterém byl šikanovaný svým bratránkem a ve kterém neměl téměř žádné přátele. V 11 letech si tak vysnil dopis z kouzelnické školy, do které ve svých myšlenkách jezdil, aby nemusel být u Dursleyových. Ve skutečnosti měl Harry ale být celou dobu v Zobí ulici a chodit doopravdy na Stonewallskou střední školu, na kterou měl nastoupit místo bradavic. To, že si Harry v hlavě vymyslel všechno, co se v 7 knížkách odehrálo, ale J.K. Rowlingová zamítla, takže kouzelnický svět neexistuje jen v Harryho myšlenkách. Vážený pane Potter, s potěšením vám oznamujeme, že jste byl přijat na školu čar a kouzel v bradavicích.